IQ pohyb – inteligentní pohyb, který změní tvůj život. Zde na videu vidíte chůzi, která je relativně čerstvě posundání sádry. Je to chůze s berlemi. Chůze kontralaterální, horní, dolní, končetina. Levá noha je stále hodně nateklá v oblasti dolní části lítka, kotníku a chodidla. Chůze je taková robotická, tělo se nehýbe, není pružné, hrudník je úplně bez pohybu, je tam zřejmé velké kulhání a je vidět, jak levá dolní končetina se hýbe jako jeden blok. Tím pádem dochází k přetěžování oblasti levé pánve, tím pádem levých dolních zád, levého kyčelního kloubu a tím, že koleno je bez pohybu, tak dochází i k přetěžování právě koleního kloubu. Celé toto nefunkční řetězení má za následek velký tah v oblasti lezení o kloubu a tím pádem i achilovy šlachy, která samozřejmě tím, že zatím nemá svoji pružnost, je ve velkém přetížení a stále ta oblast bude dál natýkat. Je to chůze před úplně prvním tréninkem, před prvním cvičením. Cvik CZ pohybový web pro všechny, kde naleznete podcasty, videa, online cvičení, články, přednášky, programy pro ženy a mnohem více na cvik.cz. IQ Akademie, vzdělávací akademie pro profesionály nabízí, rekvalifikační kurzy, odborné semináře a kongresové akce a mnohem více na iqpohyb.cz.